Krásný den a máme tady další období a prognóza, kterou si nyní můžete poslechnout, je na období od 16.10. do 23.10. My se blížíme, protože nám skončil úplněk v baranu. Úplněk v baranu započal nový úplňkový rok a my se nyní blížíme do období, kdy budeme a připravujeme se na novoluní ve znamení štíra. To znamená, že si vlastně srovnáváme energie, hmoty, majetkových věcí a našeho vlastnění. Je to velmi zajímavé období, je to emočně velmi náročné období. Nicméně my ho všichni zvládneme a jestliže se mnou chcete pracovat, tak můžete na programu Sebekoučík. Než přistoupím k prognóze, tak bych vám chtěla nabídnout svou knihu Horoskopy na rok 2020. Blíží se nám Vánoce a tato kniha by byla vhodným dárkem. Je to nejenom, co vás čeká po celý rok a měsíc po měsíci v příštím roce, ale je to také váš osobní deník na rok 2020. Tak a nyní jdeme k událostem, které nás čekají v týdnu od 16.10. do 23.10. Začínáme jako vždy znamením Berana. Beranům vládne Mars a Mars se nám přesunul do znamení Vah, už se nám tam zabydlil. A pro Berany to znamená velmi akční období, které se týká jejich partnerských vztahů, jejich pracovních vztahů a také nových podmínek v této oblasti. Protože se vlastně ten Mars bude nyní, má aspekt kvadraturu na Saturna v Kozorohu, tak se u Beranů změní také nějaké pracovní podmínky. To znamená, že i se v oblasti práce, pracovních vztahů a v oblasti toho, jakým způsobem budou Berani pracovat, tak se změní nějaké věci a Berani mohou mít teď, protože je tam kvadratura, což je takový napěťový aspekt, tak Berani mohou mít teď takový pocit, jak to zvládnout, nebo jak to mají udělat, nebo prostě budou muset změnit něco, co se týká jejich podmínek, na které jsou zvyklí. Já nevím jak vy, ale já jsem Beran a můj život je pořád nějaké zvraty a změny. Já jsem si právě dneska říkala, že to je prostě jak na rozbouřené řece. Sotva si člověk myslí, že se nějakým způsobem ukotví, zakotví, tak je zase všechno úplně jinak. Další znamení je znamení býka a býkům vládne Venuše. Venuše se nachází ve štíru a dělá v konjunkci s Merkurem. Je to pro býky takové období, ve kterém by měli hodně komunikovat s tím, s kým spolupracují. Je možnost navázání nových pracovních kontaktů, ale také mohou v partnerských stazích si vlastně stanovit pravidla, nová pravidla, taková pravidla, která jim budou vyhovovat, protože býci potřebují mít takový pocit, že se věci dějí kolem nich a ne, že se věci dějí úplně přesně opačně, než by si to přáli. Další znamení jsou blíženci a blížencům vládne Merkur. Merkur je ve štíru, dělá konjunkci s Venuší, takže blíženci se hodně zaměřují na svůj zdravotní stav, na zdravé stravování, na výživu, měli by hodně odpočívat, měli by se vlastně sklidnit a protože tato pozice dělá kvadraturu na Lunu, tak blíženci budou možná řešit nějaké papíry, smlouvy, budou něco podepisovat, budou žádat po někom, aby někdo něco dodržel. To znamená, že to je samozřejmě také velice důležitá věc, protože my všichni víme, že věci se slibují, blázni se radují. No a blíženci by si měli dát do pořádku vše kolem svých dopravních prostředků, kolem auta, kola, kdo má loď, tak kolem lodi, kdo má letadlo, tak kolem letadla, ale teď vážně je potřeba být opatrný na cestách. Další znamení je znamení raka. Rakům vládne Luna.
A radci stále přemýšlejí, jak naplnit svou pokladnu, jaké podmínky si nasmlouvat, čím by se chtěli živit, jakou by chtěli mít práci, co ve svých pracovních aktivitách zlepšit. A také vlastně touha nově se vzdělávat, protože radci vědí, že čím více informací člověk má, tak tím více větší přehled má a tím lépe dokáže reagovat na situace kolem něho. Také radci se budou zamýšlet nad tím, jakým způsobem fungovat, aby pouze ostatním nesloužili, ale aby je ostatní brali jako autoritu. Další znamení je znamení lva a lvům vládne slunce. Lvům se změnily podmínky v rodině, některým lvům přibyl někdo do rodiny, některým lvům nebo většině těchto lidí přibyl nějaký nový rodinný příslušník nebo nějaký nový kamarád. A nyní se budou lvy, ještě budou trošičku o sobě komunikovat, budou mít tendenci prostě nějakým způsobem sami sebe rozebírat. A již se blíží velmi aktivní období, ve kterém budou chtít udělat kroky k tomu, aby zlepšili úroveň svého bydlení. A většina lvů přemýšlí o nějaké ženě, o nějaké energii, o ženské energii a mají takovou touhu, a to jak ženy, tak muži, vlastně spojit se s nějakou ženskou energií, protože právě teď se blíží období, ve kterých si budou lvy dělat pořádky se všemi energiemi, ženskými energiemi, o tom ještě budu hovořit v budoucnu, a budou sami v sobě ženy hledat ženské energie a muži lvy budou hledat a srovnávat si také vlastně myšlenky a napojovat se na energie nějaké důležité ženy. Znamení Panny je další znamení, je to znamení, kterému vládne Merkur a Merkur je v konjunkci s Venuší, jsou ve štíru. To znamená, že Panny, pište žádosti, komunikujte, jděte na úřady, vyřizujte, zařizujte papíry, zavolejte rodině a samozřejmě budete přemýšlet nebo řešit nějaké téma, které se bude týkat auta. Další znamení jsou váhy. Váhám vládne Venuše. Venuše se vlastně nachází ve štíru, to znamená, že pro váhy je to přemýšlení, jakým novým způsobem vydělávat penízky. Ale ve váhách se pohybuje Mars a tam, kde se pohybuje Mars, tak ta znamení jsou více zaktivována, protože Mars je planeta aktivity. A ten Mars nám dělá kvadraturu na Saturna. A navíc slunce je na konci váh, už se pomaličku, ale jistě přibližuje a bude přesouvat do štíra. Váhy mají za sebou aktivní období. To aktivní období bylo vlastně o tom uvědomit si sami sebe a zkusit udělat nějaké kroky k rozvoji sama sebe. To znamená já jsem, já chci, já dokážu. Další znamení je znamení štíra. Štíři mají teď aktivitu, zvýšenou aktivitu, v jejich znamení se promenáduje Venuše s Merkurem, dělají v konjunkci. Venuše ve štíru znamená pro štíry, že právě teď řeší téma lásky a zařizují si situace tak, aby se jim líbily, a protože je Venuše v konjunkci s Merkurem, tak je teď hodně štírů, kteří vlastně komunikují se svými miláčky, se svými partnery, se svým okolím a také se svými dětmi a jasně stanovují podmínky nebo ptají se, jak to bude, jak to chceš, jak to uděláme, jakým způsobem budeme postupovat a pokračovat dál. V každém případě jsou štíři teď velmi přitažlivá znamení, protože když je v jejich znamení Venuše, tak vždycky tam, kde stojí Venuše, tak v jakém znamení se pohybuje, tak to znamení má větší sex appeal, více přitahuje lidi. Ale samozřejmě tím, že je v konjunkci ta Venuše s Merkurem, tak štíři mají teď velmi komunikativní období.
Další znamení je znamení Střelce. Znamení Střelce, Střelcům brane Jupiter a Jupiter dělá krásný trigonek na Lunu Belvu. To znamená, že napojení, duchovní napojení, ezoterické napojení, napojení na vzdělávání, plní se sny konečně, řeší se úřady, touha vzlétnout. Střelci budou mít touhu vzlétnout, vznést se, být lehčí, být krásnější, prostě létat, létat a Střelci mají teď velmi intenzivní napojení na jiné světy. No a ti Střelci, kteří se vzdělávají, tak nám moudří a už v hlavě mají, a to možná ani ne v tomto týdnu, ale už určitou dobu většina Střelců má v hlavě nový plán, jakým způsobem vydělávat penízky anebo potom intenzivně touží. Další znamení je Kozoroh a Kozorohům vládne Saturn. Saturn je v Kozorohu, to víme, bude tam ještě stále. V tom se na chviličku v roce 2020 přesune do znamení Vodnáře, ale potom se vrátí zpátky do Kozoroha. V současné době dělá kvadraturu na Mars ve vahách, takže Kozorohové se ptají, proč je ta práce tak důležitá? No, protože díky práci si vyděláváme penízky, penízky bude potřeba. A i když si třeba někdo myslí, že penízky nejsou to nejdůležitější, přesto bych chtěla upozornit, že žijeme v období, ve kterém jsou penízky velice důležité. Kozorohové vlastně budou přemýšlet ne jak více vydělat, ale jakým způsobem ten svůj život, který se jim během minulých měsíců tak úplně převrátil a prošli, vlastně udělali několik takových kotrmelců, které sami moc dobře nechápou. Ale v současné době, kdy ten Saturn už se v tom Kozorohu zabydlel, tak pomaličku, ale jistě se stabilizuje jejich pozice. Nicméně ještě to není konec, ještě ta pozice stabilní není, ještě to bude vyjadřovat, ale ještě to bude potřebovat nějaký čas. A Kozorohové je fakt, že už teďka vědí, že z jejich minulého života nezůstal kámen na kameni, ale to nevadí, protože když se zavírají jedny dveře, tak vždy je to proto, že se někde jinde otvírají jiné, jen se rozhlédnout. Vodnáři, to je další znamení zvěrokruhu, vodnářům vládne Uran. Uran se nachází v Býku a dělá nám opozici na Slunce. To znamená, že vodnáři zase vymýšlejí nějaký nový plán a uvědomí si, že nechtějí být na nikom závislí. Jak to udělat, aby ta jejich nezávislost už konečně byla, nechci říct absolutní, ale konečně taková, jakou si představují, protože vodnáři si čím dál tím více uvědomují, že volnost je spojená s ekonomickou situací. A ten, kdo vykládá, že je volný a svobodný a nemá ekonomiku v pořádku, no tak samozřejmě kecá, protože vždycky, kdo nemá ekonomiku v pořádku, tak je na někom nebo na něčem závislý. I když, co si máme říkat, každý z nás má nějakou formu závislosti na někom nebo na něčem, nicméně ta ekonomická stabilita u vodnářů je velice důležitá, aby si ji vytvořili, aby konečně získali ten pocit, že změny, které proběhly v jejich životě, ať už změny v jejich fyzickém světě, tak změny v jejich mentálním myšlení, tak tady přišli proto, aby se vodnáři ustabilizovali a aby získali, aby prostě nesloužili, ale aby byli rovnocennými partnery a hlavně, aby mohli být sami sebou. Ryby je poslední znamení zvěrokruhu, rybám vládne Neptun, Neptun se nachází v rybách, je tam dlouhodobě. Nicméně ryby mají teď velmi karmické období, opět připomínám, černá luna se prochází znamení ryb, dělá konjunkci s Neptunem, ještě stále, i když už to není tak těsná konjunkce a navíc pomáhá trigon na Venuši a ta Venuše je ve štíru. Ryby začínají konečně chápat, konečně se začnou, jestli ne v tomto týdnu, tak v příštím období více uvolňovat, chápat a připravují se na lepší časy. Už to potřebují jako sůl, protože ten
průchod černou lunou je mění vnitřně, vyvolává v nich různá karmická témata, přemýšlení vlastně o jejich poslání, o jejich osudu. Tak, tolik prognóza na týden od 16.10. do 23.10. Já se budu těšit na příští týden, kdy si uděláme další prognózu. Držím vám palce a nezapomeňte, pěkný vánoční dárek, horoskopy na rok 2020, anebo vytvořte si svůj deník v roce 2020. Takže krásný den a ahoj!